prostě jsem potkal jinou ženu, no. Ženu, která po mně touží, nerozdíl od tebe. Zuzana přišla na všechny naše SMSky. A? To bude lepší, když se přestaneme mírat. Odmítám být ufňukaná manželka. Takže jsem vám přišla navrhnout, že byste si brala manžela každý druhý týden. A Jiří? Bude to pro něj překvapení. Prosím. Že si tě vezmeme do střídavý péče. Střídavá péče? To je jako vtip? Vůbec ne. Rozdělili si mě půl na půl. Uvidíme se večer. Uvidíme se v pondělí. Když jsi šťastný ty, jsem šťastná i já.